Pape, poslouchej, to je jako, vidíš toho golmana, ten má 2 metry. Vole, to je Čech prostě. Takový drbeček prostě. Jo, je to pohoda jako, to jsem v životě neviděl, ten má 14 metrů klape a metrový ruce. Desetkrát už, desetkrát. Jak jste má? Díky. Díky. Takže šestkrát. See you.